Krásné páteční odpoledne. Vážení diváci, vítáme vás u premiérového dílu Kdo přežije. Seznamte se s nehostinnou krajinou, plnou krutostí, které budou muset naši soutěžící čelit. Celá tato soutěž se odehrává na ostrově Gimun. Milé studentky, milí studenti. Nechajte si své mobilní telefony, nemáte přestávku. Nejste v bufetu. Nepijte, nejste v baru. Nalepte žíkačky na sedačky, nejste na gymnáziu. A dávajte pozor, nejste v vyučování. Ráda bych upozornila všechny studenty, že i nyní jsme na školní akci, to znamená nepijeme, nejsme na baru. Prosím vás, vypijete si laskavě ty mobilní telefony. Vítejte prosím naše dva kmeny, kterými jsou oktáva a čtvrtá A. Podívej, Lida vstala zmeď. To je zázrak. Se vrací z minulé série Jakub, který dostává druhou šanci a vrací se z ostrova vykoupání. Prosím, potlesk! Thank you.
Potřebujete bojovat společně. Oktávo, čtvrtá A, nyní patříte do stejného kmene. Oh,
na tuto soutěž byla velice namáhavá a tak došlo k několika fyzickým zraněním a psychickým újmám. Nejenom kluci podstoupili tohle krutou výzvu. Ostrovky mu totiž napadla krutá obyvatelka, a to Olga z rodu Šipku, která na holky nutí se vlnit a kroutit v rytmu levné popové hudby. Nečekají jen fyzické výzvy, ale také ty psychické. Protože když mají napsat seminárku nebo esej, propadají někteří do depresí a dochází k sebevraždám.
František. První plaváč na 10letá zase... Co? Průmysl. Důležité. Pozemková reforma. Důležité. Pozemkový ústav. Důležité. Důležité, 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 důležité. Důležité, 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 důležité. Němci teď již po druhé dějinách dlouhodobých válek obešli strategický systém. Nic. Malý plátek. Maturita. Vyvinul v tomto směru tlak na pařížské konferenci představitelů 4. To mě už. Pěda. Aspoň čtvrku. Kontrol cizí, kontrol vlastní. Ondřej, ty jsi to vážně napsal? První a poslední stranu. Zbytek jsem opsal.
Naše soutěžící zasává takhle také nepříjemná kudla do zad. Čelí totiž zradě z vlastních řad. Připravil také několik překvapení. A jaká překvapení to jsou? To se dozvíte po reklamě. Následuje komerční přestávka. Máte rádi vzrušení. Máte rádi napětí a dobrodružství. Přihlaste se ke studiu na gymnáziu v Hůničově. Máme toho všeho dost. Nebojte se. Toho si nevšimejte, to jenom naši studenti demonstrují, že světlo je rychlejší než zvuk. Samozřejmě můžete vidět, že ano. Ale podívejme! Na gymnáziu v Hůničově opět porušují fyzikální zákony. Tak si můžeme teďka ukázat, že zdejší studenti, ale i profesoři, jsou lidé nevalné pověsti. Je totiž neustálý boj. Boj o postavení kmeni, o zásoby, ale především o dostatek jídla. Soutěžících je mnoho, jídla je málo. Ti, kteří uspějí, přežijí.
Zbytek zemře. Tak to je.
No má vás samozřejmě podívat směrně v hlavu, je. No má jo. Takže zase asi příště. 2000 years later. Nyní se nám vytvíjí, Ondro. Tady mi to no. Mám takže jenom stopu, ale můžu z toho vypnout i čtyři. A to je přesně ten důvod, proč čtvrtá A nemá pořád mikiny. Život na ostrově je neustálý boj, to je pravda, ale to nejtěžší je teprve česká. Čeká je totiž zkouška maturity. Budíte pozdravěni, jsou za vajapníky, vy už je znajte mě, já Valšroj, generál Vlasov. Já byl pavěrec za strojením speciální bojové operácie, operací Maturita. I hladně velení katiť, já zasvětiť vás do toho pliana. Ramitačík, já kaču svoje mapy. Taký durák, Vasily, skažím se savěty nik grajce. Učekarašo, no pasmaty ti na pliach, no. U mě dvě hlavné divize. Divize oktáva, divize čtvrtá a A. Její úkolem je probít se do somatového centra maturity. Je to důkolně rizy. Se operácia musí posplnit se do jara 2019. I pa čemu? Naši agenti v rádách armády, cermátu odhalili vývoj nových nebezpečných zbraněj. Je to bojové rakety typu PMZM. S jeho názvom povinná maturita z matematiky. I s něj typ PMZC je povinná maturita cizího jazyka. My musíme zastavit vývoje těch zbraněj. Na počátku května vyrazí abiety vize směr maturita i s prvom vašim odporom ani světnuce bitvě u Cermatu. A to ani budu pokračovat dále centra maturity. O světom týdne my rozdělíme jich do speciálních profilových týmů, které je zautočit na jednotlivé strategičné cíle. ZSV, matematika, fyzika, biologie i dále. Vša operácia byla inspirována bitvou Berlín. Spasíba za to, že byli pozorní. Hrozba maturity je stále zřetelnější a skutečnější. Někteří věcnící učitelé nahlodávají studentovi psychiku. Studenti, maturita už je za dveřmi a vy stále nic neděláte. Upravil jsem vaše testy a dopadly katastrofálně. S takovou tu zkoušku neuděláte. Přemu se schováte za nějakou barikádu z batohu. Se svým skutečným životem neutečete. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Tu látku už máte dávno utět, máte už to mi dávno zopakované. Martino, pojď k tabuli. Já nejdu. No, to je vám podobné, vyhýbat se povinnostem. A na vysoké školce s vámi nikdo párat nebude.
Honzo, už jsi podal přihlášku na vysokou školu? No, času dost. Své problémy neutopíš ve žrádle. I moji asistenci tuto látku za to znají. Viktorie, přestaň brečet, rušíte ve výkladu. Vy všichni sostou této školy. Ach, bože, vaše stupidy tady do nebe volající. Existuje jediná možnost. Jak tato třída dokáže zvládnout maturitu? Vy dvě, co uděláte při maturitním testu? My si sedneme doprostřed, aby to od nás ostatní mohli obsat. Zbratí děcka, vy nejste tak marný, jak jsem myslel. Za to obdržíte žolíka. My ho nepotřebujeme. V životě neslyšel. No. Nyní přišel čas na další komerční přestávku. Neodcházejte, pohodlně se usaďte a kupujte naše produkty. Very often
because English is very důležitá thing in our život. So now you can sledovat here the plátno and you see how to neučit anglicky. So thank you and bye. Hello, welcome to new video. Today I show you how to understand učitel. So the first thing what you need is plátno. We have plátno very number. So we have small teachers and teachers and teachers are up. So we have to do this dark of plátno. And after this, this is lecture from Czech teacher and my typical Czech. You started here and teacher can't do shampoo on plátno and you are okay because you cannot teach. Okay, so let's do this, guys. We have to do some puzzle and after do some puzzle, wait, wait. Wait, you have to wait puzzle. Yes, puzzle, puzzle number two. Yes, yes, number two. Wait, yes. Wait. Puzzle number two is on the board. Yes. And I think it will be okay. So now you can push the platform up. And that's all. Thank you for support. Please subscribe and comment under the video. And bye for the next video. Tschüss! Vítejte zpět. Pokud tedy naši soutěžící zvládnou tuto soutěž, postoupí do další série, která se nazývá Kdo přežije reálný život. Tam budou muset použít zkušenosti z této série, ale myslím si, že se v ní určitě neztratí. Vidíš, že to má nějaká
zapomeňme to detaily. To nás to vyhodí. Při natáčení našich soutěžící a krádeži poštovního auta byla na ně zavolána policie České republiky, malé mi zatkli, takže to bylo docela zajímavé natáčení. Oktáva a čtvrtá A se potýkají se svými úkoly docela dobře, ale pozor, vás to stejné potkat nemusí. Musíte si dávat bacha na mýtického školníka Alfonze. Thank you.
jsem tvůj otec. Soutěžící potýkají s touto soutěží docela dobře. Ta je čeká v květnu. Bude to maturita. A tam už každý hol bude muset zápasit. Sám za sebe. Prosím Oktávu a čtvrtou Ava, aby se přišli za mnou. Že příprava Liry je docela věc záludná, občas obtížná a hlavně se do toho musí natočit. Výborná práce. Mě mělo povinností poděkovat dvěma speciálním lidem, bez kterých by nevzniklo video se sebeobranou a paní psycholožkou. Já bych teďka rád prosím pozval paní psycholožku Magdu Melovskou a náčelníka městské policie tady v Níčově, pana Jiřího Jibnera sem na pódium. Toto byli herci chtění nechtění a já si myslím, že odvedli naprosto úžasnou práci za naprosto úžasně hrozných podmínek. A chtěl bych jim poděkovat formou originálního DVDčka pro každého jedno, aby měli na co vzpomínat. Děkuju, můžete se vrátit. Já celým kmenem Oktáva chtěla poděkovat učitelům, kteří nás během těch 8 let vedli touto strasti plnou cestou a tady tím ostrovem a pomáhali se nám vypořádat s těmi výzvami. Zvlášť bychom potom chtěli poděkovat našemu třídnímu, panu Komsovi, který z nás děkujeme všem kantorům a vzdáváme opravdu velký hold za tu jejich trpělivost a odváhu, se kterou se každou hodinu procházeli tím naším pralesem nevědomosti. A děkujeme především náčelníkovi našeho kmenu, a to panu Balcárkovi, který za tím skoro 4 roky jakž tak to s náma zvládá. A děkujeme mu moc krát. Nám je milou povinností zachovat tuhle krásnou tradici, která se na gymnáziu drží, a předat liru dál do dobrých rukou.
Takže bychom byli moc rádi, kdyby zástupci 3. A a 7. přišli k nám sem na pódiu složit slavnostní přísahu. Pojďte za námi, prosím. Drží se to už roky a má to nějakou úroveň. A pánové, vy si na takovou příležitost dovolíte přijít v pláštěnkách a v papučích? Absolutně nevídané. Děláte si na stranu? Jako vy chcete lidu a budete to přebírat tady v tomhle. To je pro nás dorážka. To jako myslíte vážně. Tak to se teďka jako omlouvám. My jsme trošku zaskočení. Protože s tím jsme počítali, já nevím, jestli to máme vůbec předávat. Prosím vás, sundejte tu hanbu, sundejte to. Já si myslím, okamžitě. Aspoň sundejte ty pláštěnky, protože s tím tady šustíte, jak byste šli z nákupu. Co s nima? Mě napadá jedině, že byste měli nějak pracovat. Takže první můj nápad, fyzický trest, budete muset, jeden z vás bude muset porazit jednoho z nás na páku. Pokud se chcete dostat k předávání liry. Já vyzývám Fildu Habáně. Připravte se. První je ruka pravá, poté nám bude následovat ruka levá. 3, 2, ruku za záda, Fildo, prosím tě. 3, 2, 1, 1. Teď mám nápad já. Tentokrát to bude levou ruku. Kubo, jsi pravák? Tak to máš blbý, protože Kuba je levák. 3, 2, 1, teď. To jsem se možná ukvapil. No, takže tady máme vyrovnaný stav. 1 pro 3. A a 7. a 1 pro oktávu se 4. A, takže to vidím na rozhodující battle. Já bych to viděl na taneční battle, co kluci? Proberte si. Kluci tam. To je jejich kukaní. Prosím, ukryt lavice židle. Prosím, zástup 3. A už začal. Jste společně, takže 3. A a 7. A 7. Je to vaše. Do nic kupy, pokud vím, jak se to dělá, ne? Ještě
Já si myslím, že oba kluci si zaslouží veliký potlesk. A teď je to na vás. Poprosíme vás, abyste svou podporou dali najevo tomu, kdo má vyhrát. Prosím, potlesk pro třetí A a Septimu. No a nyní ten největší potlesk večera, i když je dopoledne. Čtvrtá Ottawa! No nic, Kuby. Vypadá to, že budeme muset předat lidu. Já si myslím, že jsme prohráli. Bohužel, ale kluci, každopádně děkuju. Ještě jednou veliký potlesk. Tak, prosím, poklidněte, tady. Já nevím, napravy? Napravy! Budete opakovat to, co bude říkat tady Berča. Slovo od slova. Dobrá, začněme. Za každého septimána a třetíáka. Za každého septimána a třetíáka. Ještě jednou. Za každého septimána a třetíáka. Slibujeme nyní věrnost svaté Liře. Slibujeme nyní věrnost svaté Liře. Ať zase po roce do kina přiláká. Ať zase po roce do kina přiláká. Obecenstvo peněženek značné šíře. Obecenstvo peněženek značné šíře. Slibujeme bavit celé kino družba. Slibujeme bavit celé kino družba. Jak je na gymnáziu dobrou tradicí. Jak je na gymnáziu dobrou tradicí? Opatrovat liru bude naše služba. Opatrovat liru bude naše služba. A vyrovnat se dnešnímu dní smělý cíl. A být lepší smělý cíl. Takže znovu. A být lepší. Vyrovnat se. A být lepší je smělý cíl. Takže ještě jedno. Vyrovnat se je směrný cíl. Výborně. Na závěr bychom vás všichni chtěli poprosit, abyste se postavili a zaspívali si s námi s tureckou hymnou Gaudamus igitur. Vážíme a užijeme je. Dobře? A mějte se hezky. Děkujeme, že jste přišli.